Ahoj holky, vítám vás u dnešního videa a dneska to je jenom taková rychlovka, takže jsem i jako plně v domácem, takže jestli mi to bude velice traminko od podprdy nebo něco podobného, tak se omlouvám. Ale dorazil mi balíček a já jsem si řekla, že udělám takovej unboxing, doufám, že to říkám správně. Co jsem si objednala? Objednala jsem si nosítko pro Vašíka od jedný paní, která byla tak strašně hodná a i přes svoji jakoby časovou vytíženost mi nosítko ušila, takže to jí strašně moc děkuju, takže paní Jano, jestli mě vidíte, tak moc děkuju. A chtěla jsem vám ho ukázat a jdeme rovnou na to, protože já už se nemůžu dočkat. Tak, nechala jsem se teda ušít, uvidíte sami, jak jsem se nechala ušít nosítko. Mělo by být takový jakože krásný. Je krásný, chcete to vidět, jaký je krásný. A dáda takový ty přírodní barvy. A chceme chodit do lesa a tak s Vašíkem, takže jsem nechtěla, aby tam něco moc křičelo. Tak, vyndávám balíček. Já jsem nikdy takovýhle video nenatáčela, takže jestli dělám něco špatně, tak se omlouvám jako. Tak, začneme tím malým, jo, holky, začneme tím malým. A já už to úplně vidím a úplně... Takže, jako první jsem si objednávala k nosítku. Na ramena takové to jakože slintáky, který si vlastně pak dáte na ty popruhy a to miminko, když vás jako by oslintává, což u Vašíka je prostě běžný, tak neslintá ty popruhy, abyste neměli mokrý ramena a oslintá nejdřív ty slintáky, takže máte jakože dva pokusy. A jsou na suchý zip. Zpracování se mi moc líbí. Můj holky, můj sen je prostě naučit se šít. Jestli některá z vás umí šít a šijete a jste Ústeckýho kraje nebo tady někde poblíž Žatecké, tak mi určitě napište, jestli mě chcete naučit šít a já si u vás udělám kurz šití, nebo jestli víte o nějakém kurzu šití tady poblíž, tak prostě se chci naučit šít a úplně by mě to strašně bavilo a jsem strašně jakoby do tohohle zapálená, akorát, že to prostě neumím. Tak, první je takový to hvězdičkový, vlastně nosítko bude v tomhle duchu neutrálním, jo. Takže takovéto hvězdičky, což je super. A vlastně je a paní, to je roztomilý. A paní má vlastně takhle udělaný jakože svoje značky, jakože svoji značku srdíčko, protože ona se jmenuje jako šití srdíčko, kdybyste ji chtěli na Facebooku najít. No a je to úplně sladký, ježišmarja. Tady na tom teda není značka. A je klasicky hnědý, takže jdeme na to hlavně. Já to musím rozstřihnout. Tak, ten pocit. Super, ježiš, to je krásný. To je tak krásný, ježiš, to je tak šikovná. Holky, já vám to musím taky ukázat, abyste se pokochali. To je tak krásný, ježiš. Já jsem chtěla teda vázací nosítko. A vlastně tady zhruba do půl metru je takhle vyplněný vatelín, nějaký vatelín, to bude přes ramena, aby to netáhlo. A pak je volně puštěná látka na vázání, takovýto popruh. A celý to může mít 1,5 metru, 1,30 metru, 1,20 metru. A to je tak krásný, ježišmarja, holky. A je vlastně, a jo, a co je super, tak paní šije ty nosítka obou straně, že nemáte na druhé straně žádný hnusný kusy látky. A můžete vlastně, když třeba budete na dovolený, nemůžete prát, tak vám to miminko tady ušpiní, tak to pak jenom otočíte a můžete to nosit takhle. Holky, ale je tak krásný. Bože, ať už se Vašík zbudí, my máme asi 9 hodin ráno. A Vašík ještě vyspává, ještě se vůbec nezbudil od rána. Tak ať už se zbudí, už se těším, až mu to vyzkouším a doufám, že se mu v tom bude líbit. Chcete to vidět na mě? Já vám to ukážu na mě. Můžu? Můžu, jak to budu nosit. Ty blaho, holky, vidíte, jak je krásný. Paní mi tam zapomněla přibalit přesku. Škoda. Já jsem psala, aby mi přibalila ještě přesku. No, to je úplně bombastický. Tady vlastně přivážete ten druhý takhle. To vezmu jenom tak narychlo. A tady vlastně bude Vašík. Vašík tady bude na mě takhle koukat. A takhle vlastně můžete dát ještě tu. Já to mám asi hodně vysoko. A tady můžete vlastně ještě dát také tu kapučku a zapnete to tady za ty. Takhle. A může mít tu hlavičku v tom schovanou. No ale je krásný a já vám ještě ukážu, aby to video jako po ničem úplně bylo. Abych tady nejančila, jak jsem strašně spokojená, nebo jak jsem nadšená z toho.
tak vám ještě tady ukážu do prostřihu asi, jak vašíka zkouším uvázat. A prosím vás, maminky nositelky, co jste maminky nositelky, tak vás prosím o jakoby schovývavost, protože to bude moje úplně v životě první vázání. Ale musím teda říct, že nosítko je krásně zpracovaný, paní si na něm dala jako záležet, je fakt pěkný. A úplně, já ji úplně závidím, že to umí, protože já se to fakt chci naučit šít a úplně mě tohle to, když někoho vidím takhle, jak někdo šije, tak úplně mi to dostává. No tady vlastně z boku je takhle gumička lehce, že je to takový pérovací, má spevněný tu ty pásy, co se dávají, aby to pěkně drželo. Je to všechno šitý jednoduchým stehem, jestli to říkám dobře, klasický rovný steh. Ale je krásný, je to moc krásný. Vlastně tady je vatelín, doufám, že to je vatelín, nebo nějaký lehčí molitan do této vzdálenosti. Tady je knoflíček na uchycení té kapucky, pak se veze pruh. No a tady vlastně je kapucka, která je klasická čtvercová, ve který je v těchto místech taky našitá gumička tady. No, aby to vypadalo nějak hezky. No a tady vlastně ze spodu je taky gumička, koukám, našitá od paní. A je krásný. Tady vevnitř vypadá to, že je lehký vatelín, není sloboučky, takže se v létě dítě nebude moc potit, si myslím. No a vlastně ze spodu je taky popruh, který je, já vám to ukážu, který je tato část celá, takto, tak tam je taky jako nějaký tvrdší nebo pevnější vatelín nebo nějaký molitan, aby to bylo pohodlný, když si to přivazujete a pak vlastně od té zbylé části je pruh, který je jenom látka, kterou uvazujete. A jediné, co mě teda mrzí, že paní zapomněla na mě s tou přeskou, no. Ale tak to se snad dá koupit někde v galantérce nebo tak. Tak jo, já to nebudu nějak okecávat, protože bych se tady rozplývala ještě 3 dny a zase chceme, aby to jako nějak to video bylo v nějakém rozumném čase. Ještě vám ukážu nějaký ten úvaz, což bude taky trvat třeba 5minutovku možná. Se mějte krásně, doufám, že se vám můj unboxing líbil a ahoj! Udělala jsem si 2 uzly u pasu. Někdo to nosí v bokách a někdo v pase, tak nevím, jak je to správně. Ale mě to bylo příjemné do pasu, takže jsem si to dala do pasu. Vezmeme si Vašíka. Krásné miminko. Hodíme si ho přes sebe. A nožičky, viď? Já bych si měl takhle nožičky. Tak, přehodíme přes rameno, přes druhý. Já si to překřížím, tak pod nožičky, tak vytáhnu si vlasy a udělám pod prdelkou suk a uděláme ještě druhý polosuk, viď? Takový jedno očko, aby se nám to dobře povalovalo. No. Miminko je uvázaný, zkontrolujeme nožičky, aby byl do písmenka E, aby měl prdelku do písmena N. A myslím, že je dobrý. Tak, ještě kapučka, ale to se mu asi nebude líbit, takže to necháme takhle. Není vidět, že se směje. Stejně rozvážeme, takže povolím 1 cuk, 2. cuk Vašíka přidržu. Sundám si ramena, pustím nosítka a Vašík je volnej. Tak a ukážu si, jak Vašíka se pokusím uvázat na záda. Tak já už jsem ho zkoušela, takže mi přišlo, že je lepší, když si bohrnu takhle s ten lem. A vlastně dám si to tímto stylem do pasu, tak se mi jakoby zkrátí to sedění. Udělám si vepředu 2 suky. Vezmeme si Vašíka, veď, a půjdeme uvazovat na záda.
teďka pořád přidržu, aby mi nespadlo. Nesmíš víc tak. Má to přes ramena vendo? Ne. No ale sedí v tom, dobrý. To pak upravím. Tak. Vašíka mám v nosítku, takže už mi drží. Já si ho teďko takhle porovnám. Utáhnu si. Zandáme pod nožičky. Pěkně mi... Au! Vašíko, netahej mi za ty vlasy! Au! Bože! Tak. Uděláme jeden cuk pod prdelkou. Au! Druhej sok. Au, Vašíku, ale netahej mě. To není moc dobrý. Tak udělali jsme si dva suky pod zadečkem. No a nosítko máme uvázaný. Ty šňůrky můžeme podstrčit třeba takhle spod břicho. Vašíku. Nám nevadily. Vašo. A... Vašíku. Mám obě ruce venku. Jo. Ne. No, jednu má potím. Jenom jednu. Má potím. No a miminko by mělo mít takhle obě ruce pod tím, takže když se nám to nepovede, tak je dobrý za asistence někoho dalšího, aby vám tu ručku pod to dal, ale Vašíkovi to zřejmě takhle vyhovuje, aby mi mohl tahat za vlasy. A můžeme jít? Tak máme šťastný záběr na maminku a na Vašíka. Zamávaj holkám. Ahoj. Holkám. Pa, pa.